jsou tady další pohledné momenty playoff. Sledujete blok a nymburský break zakončený Petrem Bendou. Důsledná obrana zdobí Kamila Švrdlíka, prostějovský orel a jeho čepice. V útoku se vyžívá Martin Vňadek, tohle je opavská smeč. Děčín, to je perfektní souhra, tentokrát zakončená Jakubem Kašou. Teď jsou v akci Darius Washington a Jiří Velš, dvě útočná esa v dresu Nymburku. Křela v poslední vteřině útoku, to je buzzer beater Radka Nečase. Orly znovu v akci, tentokrát kraluje Kamil Švrdlík. A je tu další alley-oop, po Velšově asistenci vzduchem létá Tomáš Pomykálek.